Naposledy připomínám, můžete si vyměnit zboží, pokud vám nebude sedět. Objednáte u nás zboží nebo koupíte u nás zboží do Vánoc a můžete ho do konce ledna vyměnit. Pozor, teď když už budete objednávat na e-shopu, tak už to určitě nepřijde do Vánoc. Prostě už je pozdě. Takže buď přímo na prodejnu Praha nebo Brno. A otevřeno máme i v sobotu od 9 do 14 a i v pondělí od 10 do 19. Pondělí 23. prostě máme otevřeno 10.19. Takže ty, co to kupují na poslední chvíli, super. Máme otevřeno. No a když nebudete vědět, co koupit, nebudete si jistý, co koupit vašemu florbalistovi, připomínám poukaz. 500 nebo 1000 korun máme. Kafíčko.